Dobrý, jedem. Hello, prosím tě, volací Honko, teď to přišlo. Jo. Máš tady mu žádnou zásilku. Jsou sáně, jo? No. Kolik jsi? Chceš je ukázat? Jo, bych ti chtěl přidat ještě tři moje. Jo, bych ti chtěl. No, tak jo, ještě vidíte, okej, kus sáně. Ale nevěr, tak musíte si zadí pro něho. Hele, tohle to hoští. Tyhle si pověst tady vedle. Takový lepoty jsem ještě nikdy životě neměl. Máš jej s papírem, bro. Tak jsou nový, prý, tyjo. A teď nevím, ale s kterýma půjde, s tímadle, anebo s tímadle. Tohle to, jak to bude mokrý. V zimě budu běhat štěnek. A když se to možná jako možná čtyři, oni mi půjde čtyři, jo. Čau.